pojďte tady nahoru. A buď tady, ne? Hele, máme jezdítko, je tady Astral, lidi. Jo. Máme Rangera? Markvis. Máme. No chuj za toho Markvise, nevím, jestli máme Rangera. Markvis 10. Markvis si neser, ty vole. Markvis 10. Markvis Diamond. A ten je můj, protože jsem to předem domluvil, jo. Jaký jsem? Tvoje mamka. Chceš luxusní Wellington, co já ti budu povídat. Jíme, uvidíme, zatím asi 700k minusu, jak to počítám. Jako halu, že se dá takto proběhat ten dům. Pojď, je, vole. Je to kliklí? Jo. Nebo je? Proběhneme k tomu bossovi? Jo, Hej, já bych tam, ten boss je, vole, bolí nás tam vibe jednou, ten boss, jo. jako nás nevibne, ale Tak pojďte. tak jdem. Všichni stůjte, než tam nabijete ty dovnitř a zjistíte nás. Dobrý. Tak, No, vybíte super. zase. Mám to zazdělý. Udělejte ulici. Pozor na toho bosse, jo. Ještě to když tak dotáhněte tu ulici, ať je celá. Počkej, on ještě nic nedělá. Já bych to klidně ještě tam mohl, jako víš, jako... Ne. Ale udělej fízovačku tady. S tou IZZ. Musíme na ten Měl speedrun to pojďte. pustit, Abu? No, musíš šlápnout na to políčko tady, na ten trůn jakoby. Jacka, pojďte Jacka první. A pozor, nezabijete toho koně. Do Jacka. Ortiux. Bacha, Ortiux. Bacha je tam, jo, je tam. Vyběhněte tady, rozděte to přesně. A ten kůň dostává, jo? Už má půl kůně, to jim boucháme na mouce. Já taky, jo. Proč tam neuděláte? Srali, vole, já jsem říkal fízovačku do píče, vole. Proč tam neudělal tu fízovačku? Bacha, Ortiux. Já to nemám jak to tam prejsně to. Dobrý, tak. Já bych to zabít. Tady na město. Hej, ten Astral tam umře na mýho koně, jo. Hej, umírá tam. Hiluj ho. To nedá. A jdu toho spektrála. Mrtvo, ty vole. Spektral z té mrtvý. Nemenší, vole. Ale vy jste